pořadí šestý koncert Lednicko-Valtického hudebního festivalu zavítal do Poštorné, a to konkrétně do místního kostela Navštívení Panny Marie. Program nesl název Sedm slov vykupitelových a v hlavních rolích se tu představili česká herecká legenda Josef Sommer a soubor Muzika Florea. Stěží vykřikne tam ten k tobě zkroušeně, když přijdeš do své říše, ach, pak si vzpomeň na mne. Ty slibuješ jemu plný laskavosti. Dnes budeš se mnou v ráji. Pane a Bože, shlédni na nás. Spatři úpaty svého kříže naši lítost a pokání. Já o vás vím, že vy už máte zkušenosti s koncerty, které kombinují vážnou hudbu a mluvené slovo, a taky jsem se dočetla, že už děláte jenom to, co vás těší. To znamená, že vám i dnešní koncert udělal radost? No snad dvojnásobnou nebo trojnásobnou. Za prvé, tedy ty koncerty mám opravdu rád, vlastně je to už jenom poslední disciplína umělecká, kterou ještě jaksi provozuju, protože divadlo, ani televizi, ani filmy už dávno nedělám, takže to je ta první radost. A druhá radost, že jsem se vrátil v podstatě do svého rodného kraje, protože pocházím z Vracova, to je kousíček odsud, a navíc tento kraj je tím pádem tak mým nejmilovanějším. Když jsem si kdysi před 56 lety říkal, že do Čech se nikdy neodstěhuju, že tam nikdy nemůžu žít, tak vidíte, že už tam žiju 55 let, ale sem se vracím velice rád. Nejen kvůli tomu, to mám tady ještě pořád dost svých kamarádů. Já jsem bohužel laik, nehraju aktivně na žádný nástroj, ale vážnou i lidovou muziku mám velice rád, protože jsem začínal tady i ve slováckých kružcích, takže jsem zpíval a tancoval a mám rád i lidovou muziku, i vážnou. Soubor Muzika Florea vznikl v roce 1992 jako jeden z prvních výrazných počinů na poli stylově poučené interpretace v České republice. My se snažíme od toho roku 1992 hrát hudbu tak, jak mohla znít v době svého vzniku. To znamená za pomocí dobových originálních nástrojů nebo jejich kopií. Samozřejmě nám se ty nástroje dochovaly, ale to nestačí. To nestačí, my se vlastně snažíme nalézt ten styl, jakým způsobem hráli, protože zejména během 20. století se na spousty výrazových hudebních prostředků zapomnělo, nebo se prostě odstradili jenom proto, že třeba nejsou v notách. Ono totiž noty, do toho 19. století noty znamenaly pouze jakýsi návod, když to tak řeknu, k použití. Hodně se předpokládalo, že ten interpret, ten dirigent spousty věcí interpretačně jakoby dodělá, jakoby dovytvoří právě díky těm zažitým výrazovým prostředkům, se kterými skladatelé tehdy počítali. S panem Sommerem jsme se už setkali před 14 dny dost čistě náhodou na koncertě, kde už taky vlastně recitoval na téma svatého Václava, protože jsme měli výročí založení republiky a tak dále. A teď jsme se znovu tady setkali. Já myslím, že právě on patří k těm hercům, já tomu říkám staré gardy, když tak řeknu, kteří jako dokáží právě ten, zvláště ten duchovní text, jako opravdu předávat s takovou určitou vlastně pokorou a zároveň takovou jako odbornou znalostí toho jazyka. Jo, a to je jako úžasné.